chtěl říkat něco o astrologích. No jenom, že objevili nejvíc... Ne, o astronomech, pardon. Astronomech objevili největší sluneční soustavu, jenom taková jako informace. Největší sluneční soustavu? Ano, největší sluneční soustavu. A je v Rusku, ne? Předpokládám. Nevím, v Rusku. Počkej. Je milion všechno let. Největší. Ale všechno největší je v Rusku, kámo. Tam mají větší, podle mě, sluneční soustavu. Co to je sluneční soustava?